Čau Jirko, gratuluju k nejlepšímu hráči utkání. Jaká byla dnešní příprava na zápas, že tvůj výkon vypadal takhle skvěle? No, jako příprava nebyla nějak jako zvláštní, prostě dělal jsem věci do školy samozřejmě, abych se učil na maturitu a ten zápas už byl takový, že jsem se na to spíš těšil. No. Co bylo dneska jinak proti těm předchozím třem zápasům, kdy jste byli schopní bodovat jak co s velice silnými soupeři, tak se slabšími? Co bylo dneska jinak, že vás Sparta víceméně přejela 9-1? Myslím si, že v některých aspektech hry, kde bychom se mohli dorovnat i těm lepším soupeřům, jsme bohužel dneska se nedorovnali a Sparta si zaslouženě odváží 3 body. Byl to klapec. Tak jo, děkuju moc. Dík. Trenéra hostů týmu Sparty Praha. Zajímalo by mě, jak je důležitý pro vás tohle vítězství, body z tohohle zápasu, vzhledem k situaci v tabulce a stavu, ve kterém se nacházíte teďkon. Tak my jsme věděli, že nás nečeká snadný utkání a samozřejmě ty body teďka, každý bod bude teďka důležitý. A my po té Ostravě, kdy jsme vlastně ztratili 3 body, které jsme měli mít, tak teď musíme jenom vyhrávat, jestli chceme aspirovat na nějaký druhý, třetí, čtvrtý místo. Jasně, a jak hodnotíte dnešní zápas nebo utkání? Víceméně jste jednoznačně přehráli Vinohrady stavem 9-1. Je to něco, s čím jste počítali, nebo vás to trochu zaskočilo? Tak nevím, jestli úplně zaskočilo, my jsme samozřejmě chtěli dobře vstoupit do toho zápasu a to si myslím, že se nám povedlo. Ta první třetina se nám povedla i gólově, myslím, že pak Vinohrady, nevím, jestli úplně odešli, ale trošku je to asi zlomilo. A pak už ty góly jenom přibývaly. Škoda toho závěru, kdy se nám nepovedlo pro Viktora udržet tu nulu. Super, děkuji moc krát. Taky děkuji. Dík. Jo. Děkujem. Trenéra domácí Honzu Kapuciána, chtěl bych se tě, Kapi, zeptat, jak hodnotíš dnešní zápas, protože v poměru víceméně Sparta dneska Vinohrady přehrála rozdílem 1 třídy, ale předešlý zápasy byly velice dobrý. Tak co bylo dneska jinak? No, já to řeknu asi tak, že Sparta nám dneska dala na prdel. A my tady od toho výkonu, nevýkonu se můžeme jenom odrazit v neděli, protože takhle špatně doufám, že už rád nikdy nebudem. A byly to dneska body, s kterýma jste počítali? Nebo to byly nějaký body nad rámec a ten plán pořád zůstává stejný, že věříte v to, že můžete do bará nebo do té nadstavby vstoupit, stále se dostat? My jdeme zápas od zápasu, neřeknu, že jsme nechtěli brát body, chceme prostě, aby kluci makali 60 minut a pak si řekneme, jestli to bylo dobrý nebo špatný. Dneska to bohužel bylo špatný, že bychom si nezasloužili žádný bod, takže oprávněný výsledek a gratuluju Spartě, že nás přejela jak parní válec. Super, děkuji moc. Díky. Jo, mám tady nejlepšího hráče týmu hostí AC mi Sparty Prahy. Zajímalo by mě, jestli se musíš nějak speciálně připravit na tyhle druhý zápasu, kdy jste vlastně jasným favoritem, vedete tým proti kterému hrajete, nemá třeba tolik střelby, tolik balónů a pak se dostane třeba do nějaký větší šance a 100% nejsi třeba tolik rozehřátej. Tak jak tohle z toho řešíš? Tak na tyhle zápasy se připravu 100% jako i kdyby to byl Tatran. Nějak nepodceňuju soupeře a samozřejmě je to těžší, musím být furt v pozoru, ale je to sport a prostě i to se stává. OK, a ještě by mě zajímalo, bylo pro to důležité, aby si udržel nulu, nebo je to něco, co je možná jako nice to have, nějaký bonus navíc a důležitější je výhra? Tak určitě, chtěl jsem nulu, byla by to moje první nula v Superlize, ale nemůžu mít všechno a třeba příště se poštěstí. Každopádně gratuluju, skvělý výkon. Děkuji moc.